Dobrý den, dámy a pánové, vám přeje zakladatel poradenské společnosti Alter Eco Roma Klupatý. Dnes se zaměříme na kapitalismus po covidu. Půjde o pozvánku na květnové fórum, které bude mít stejné jméno, a také o volné pokračování knihy Revoluční ekonomie. Ve studiu už vítám spoluautora, ekonoma, filozofa a hlavně kamaráda Tomáše Sedláčka. Tomáš, ahoj. Ahoj. Určitě si pamatuješ, že v naší knižce, která v podstatě reflektovala tu krizi 2007-2008, respektive ty roky, které následovaly, tak jsme opakovaně naraželi na to, že se bojíme toho, že ta krize jaksi přijde v ní več. Každá krize přichází, přináší něco dramatického, něco špatného, ale také je tam ta příležitost určité věci korigovat, možná je dělat na příště lépe. My jsme mluvili o dluhu, ale nejenom o dluhu v tomto kontextu. A moje otázka zní to, co teď zažíváme, pandemie, covid, někdy nazývaná též krizí. Hrozí, že to skončí podobně? To znamená, že jsou tu určité příležitosti, které zatím alespoň vypadá, že nezvládáme využít? No, to je hrozně skvělá otázka. Já jsem nad tím přemýšlel z podobného, ale trošku jiného úhlu v tom smyslu, že za hrozně velká klika, že se to nestalo najednou. Což se taky mohlo stát. O. Kdyby ten bankovní nebo kdyby ten finanční sektor nebyl, řekněme, občerstven, protože zdá se, že ten, na to sice žádný důkaz nemám, ani, ani, ani na to neexistuje, ale zdá se, že ten finanční sektor čas od času potřebuje prostě jako dolejt z nějakého eráru, musí se tam vykonat oběť. Okysličit tak trošku. Prosím, okysliči, okysličit, přesně tak. Jednou za čas, Uh, se to bankovnictví a vůbec celý finanční systém může dostat do situace, kdy je to tak komplikovaný, že je potřeba ho oky, okysličit, což se stalo co, na úkor veřejných peněz. Jo. Takže to není, není úplně leh, lehká věc. Kdyby se to nestalo v roce 2008 9 tak mám dokonce pocit, že ty banky byly jakoby překapit nebo překapitalizované, možná se nejsou, ale byly extrémně opatrný od, od toho průšvihu od roku 2008-2009. A teď tedy mo mohli fungovat tím způsobem, že při tom zavření ekonomiky ne nevidíme vlnu bankovních, bankovních, problémů. Takže v tomhle tom, kdyby člověk chtěl se na to dívat pozitivně a na každém neštěstí hledat nějaké to štěstí, tak by se to na to se dalo nazírat, nazírat tímto způsobem, no, že ty, uh, myslím, že bankéřům bylo jasný, že když někdo udělá jednu chybu, já to vždycky přirovnávám k tanečníkům, no představ si, že seš večer na, na, na baletu a jeden z těch tanečníků spadne, tak publikum většinou udělá to, že zatleská, nějakým způsobem ho podpoří, nic se neděje, v klidu, to se prostě stává. Ale jednou. Ten tanečník už nesmí spadnout po druhý. To už pak jako není... nebo, po, nebo třetí. to už prostě fakt, to už je pak blbě. To je na úklonu a na odchod do základu. Tak, tak, A takhle si myslím, že situace či, jako bankovnictví světového. Uh, teď ještě navíc máme kryptoměny, které vznikly vlastně jako reakce na, na, na tu situaci v bankovnictví v roce 2008-2009. A e, bankovnictví sice ještě nemá funkční alternativu, ale už žijeme v situaci, kde je myslitelné, že některé tradiční role tradičních bank a pojišťoven a vůbec finančních institucí mohou e, být, ještě nejsou, ale mohou být v budoucnosti nahrazeny jakýmsi jiným e, systémem, ať už je to defi nebo, nebo prostě systém, který funguje na, na digitálnější, digitálnější než té kamenné podobě. A tím spíš se bankovnictví nesmí udělat ten druhý pád. Jinými slovy, čekáš, že to, a teď to nazvěme obecně krizi, ať si to zjednodušíme, ta současná krize nebo ta zkušenost změní nějakým způsobem a v tom pozitivním slova smyslu. Vracím se k první otázce. Ten náš svět posílíme e, ty základy, na kterých stavíme pomyslnou babylonskou věž, protože... Jo v tom roce 2728, respektive poté, jsme se bavili o tom, tohle je příležitost, která možná zůstane využita. A o to pravděpodobnější je, že ta příští kriza nebo ta další bude o to tvrdší. Že to bude ten pomyslný náraz do zdi, po kterým no. prostě přijde bezvědomí a, a, možná zcela nový život. Tenkrát jsme se bavili o tom, že systém, že systém, že, že ten největší problém není ani tak v bankovnictví, i když i tam byl, ale vůbec jako v neschopnosti veřejných financí být vyrovnané. To je jistá filozofická nevyrovnanost, která se projevuje deficitama, každoročníma, chronickýma, nemocničníma uh, injekcema deficitních peněz a že ty státy a nebo ty ekonomiky se potom stanou na, uh, závislé na vysokých deficitech a, na, a vyrovnaný rozpočty budou brát jakožto, jakožto restriktivní fiskální politiku. Což se obávám, že se tak děje. My jsme si psychologicky přesunuli to mástrické, nesmíš mít víc než 3 HDP roční deficit. My jsme si to přesunuli na do 3 HDP, je to v pořádku. Jo, takže my máme, podle mě máme takový pocit, že vyrovnané finance jsou na minus 3% HDP. Cokoliv je menší, řekněme, když má stát minus 1%, tak se tomu tleská, jako kdyby měl dvojprocentní přebytek. Mně to takhle psychologicky přijde. Takže byť banky teda se poučily, tak státy se nepoučily a ta úroveň zadlužování od konce finanční krize prudce vzrostla. A teď máme další. Bezprecedentně prudký, prudký nárost. Mně se, mně se, mně se zdá, že, že tedy neudělali jsme podstatnou reformu celospolečenského života a naše daně jsou stále neodpovědající tomu, co za ně dostáváme. Tudíž je to jakýsi takový mírný podvod. No a teď, teď teda, co se stane s tím navýšeným dluhem? letos. Já jsem vždycky byl fiskální konzervativec, někdy jsem byl dokonce označován za, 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 extremistu. Vzpomeneš si, že jsem mnohokrát opakoval, že by se fiskální politika měla vůbec depolitizovat. Ať si politik rozhodne, jak má vysoké daně, jak, na co rozhodne, že budou jeho výdaje nebo její státní, ale ať se prostě nepovoluje tisk dluhu. Stejně tak, jako dneska normální západní stát nemůže tisknout peníze, máme separovaný bankovnictví, tak by neměl být schopen tisk dluhu. Já jsem tenkrát navrhoval, aby dluh byl na příděl. Aby prostě stát vůbec nesměl chodit na trhy. Jo? aby prostě tady byla organizace, která řekne, fajn, teď máme covid, tudíž Česká republika můžeš se zadlužit až 7% HDP. Jestli to uděláš tím, že navýšíš tyhle daně, nebo makový daně, nebo snížíš, nebo zvýšíš tyhle, nebo tam ty výdaje, to už je politikum, to už je, to už je to, ať si každá demokracie rozhodne sama. Ale nemělo by být podmnožinou demokratického rozhodování Otázka, jak vysoký dluh. Stejně tak, jako se demokraticky nerozhoduje o tom, kolik peněz si natiskneme nebo ne, protože kdyby se to rozhodlo demokraticky, tak. Všechny. Všechny, mm -hmm. prostě. Yes, we can. A, uh, <coughs> takže teď, jako fiskální konzervativec, ovšem mlčím, protože jestli někdy byla doba, kdy je legitimní pro ten státní erár se zadlužovat a fungovat místo ekonomiky a dýchat místo ekonomiky, tak je to teď. Jo, opravdu v dějinách málo kdy člověk najde uh, legitimnější situaci, kdy se státy mohou, mohou zadlužovat. Promiň, já ti do toho na chviličku skočím, malá vsuvka. Naprosto souhlasím s tím, co říkáš, dává to samozřejmě smysl, ale já se trošku osobně obávám toho, že část té společnosti, jak ty odborný, tak ty laický, v podstatě tohle bere jako další argument pro to, že vlastně dluh je jenom prázdný koncept, že je takřka jedno, jak moc se zadlužíme ta měnová teorie, ta škola kolem a obecněji ten názorový proud, pojďme se zadlužovat, ono to nějak dopadne a nebude to průser, tak výrazně posílil a v podstatě tohle je jeden z jejich argumentů. Teď musíme. Ano. Ale pak je to B, ono se to vždycky nějak zvládne. Nebojíš se toho, že ten COVID, respektive ta zkušenost, která přišla s COVIDem a ten racionální argument, proč se teď zadlužovat, tak v podstatě se přehoupne do toho, že i poté, co bude tahle epizoda za námi, tak v podstatě ten argument, ona je to vlastně jedno, tu zůstane? Ehm, my jsme vlastně udělali z keynesiánství něco, čemu říkám keynesiánský bastard. My jsme vzali půlku věty. Keynes se v s čem mýlil, v věcí je přehnaných a tak dále a tak dále. Nicméně tady to je jednoduchá věc, kterou najdeme konec konců i v Bibli v Genesis 42. kapitole, na to člověk nemusí opravdu mít vystudovanou mnoho vysokých škol, aby si uvědomil, že v momentě, kdy se střídají roční období v hospodářském cyklu, řekněme, léta a zimy, tak je asi chytrý si v létě nazbírat dříví a pak ho propálit. No, to je vlastně keynesianismus, ale to je potřeba mít to dříví nazbíraný. A ten starozákonní příběh, který jsem už teď dlouho neopakoval, tak teď si na ně zase vzpomenu, protože se mi hodí jako parabola k té, k to, k té odpovědi je, že vlastně podle toho příběhu e, o těch sedmi tučných a sedmi hubených kravách, tak to je podle mě ještě lepší, lep, no, to je jedno, to je ještě vlastně zajímavější lekce, protože tam to začalo spořením v růstu, takže Egypt podle toho příběhu, když tedy nastalo sedm hubených let, tak se vlastně nezadložil ani, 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 ani jedním promilem svého HDP, protože měl naspořeno. A my jsme tu logiku začali tím dluhem. A vůbec by bylo zajímavé si představit, jak by takové finance fungovaly, kdyby stát pučoval a ne, aby od něj, a, a, aby pučoval ven, ne, aby si pučoval. To by úplně zvrátilo to k úrokových sazeb. Bylo by to celkem zajímavé zajímavý zadání. Ehm, nicméně, nicméně, ehm, my tedy, abych to řekl stručně, jakmile pandemie skončí, tak imperativ veřejných financí bude úplně ten stejný, jako byl po té minulé finanční krizi a to totiž splatit ten dluh na nějakou uvěřitelnější úroveň. Jo, což, mi připomíná, což mi připomíná jeden vtip, jak si píšou, no to asi není vtip, záznamové knížky letců z dopravních letadel, tak jednou tam měl pilot napsáno neuvěřitelný randál v kabině a technik mu odpověděl, že randál byl dotažen na uvěřitelnější úroveň. A my tohle sami potřebujeme, potřebujeme, udělat s dluhem, jo? ne ho úplně snížit, ale aspoň ho dostat na nějakou uvěřitelnou úroveň, že lze uvěřit, že v budoucnu že to bude splacen, je splacen, což je uh, název peněz. Peníze se přesně podle tady toho principu jmenují, je to kredit, je to víra. A když se s touhle s tou vírou dělá moc velký kotrmelce, tak prostě to praskne, ne? tak jako se to v případě, v případě Řecka. Ale ta tvoje otázka je ještě, ještě složitější. Ta tvoje otázka jde k samotnému jádru fungování peněz, která je teď s velkým otazníkem, protože všichni predikují, že bychom měli vidět masivní inflaci a my tu masivní inflaci vlastně nevidíme. Takže ty, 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 no, to, new monetary theory, která vlastně tvrdí, že ten tisk peněz se dá dělat víceméně zadarmo, že se ten problém dá ukecat dostracená, když to řeknu blbě, tak, tak tady je. Já, já to nezdílím. Já se pochopitelně inflace bojím. Inflace má takovou podobnou, podobnou vlastnost jako exponenciála. Teď už všichni rozumí tomu, co to je exponenciála po, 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 těch, po tom roce COVIDu. A exponenciála má tu vlastnost, že dlouho vypadá, že se vůbec nic neděje a pak najednou to vystřelí šíleným, šíleným způsobem. K nebi. A myslím si, že i inflace může tuhle vlastnosti mít. My, nám se mění rychlost peněz, nám extrémně dezinflačně funguje i, i, i technologie, a konec konců i propad HDP nějakým si způsobem e, nám dává situaci, kdy můžeme dělat takhle masivní tisk peněz centrálních bank, aniž by docházelo k výraznější inflaci, což je všem tak trošku divný. Takže my teď vlastně veřejně vidíme před očima něco, co by vůbec nemělo být. K inflaci, kterou jsi zmínil a otázka, která v podstatě už je čím dál tím hlasitěji, řekl bych, diskutovaná. Jedna věc je, jak se inflace měří. Když se podíváme na klasický spotřební koše, respektive ty ukazatele, které používají ke své orientaci centrální banky, souhlasím, tam nějak zvlášť vysokou inflaci nevidíme, možná je kousek nad tím cílovaným intervalem, ale nic zásadního. Když se podíváme na neoficiální inflaci, ostatně ČNB nedávno přišla s modelem, který reflektoval alespoň bydlení, který ve standardním spotřebním koši není, tak už to bylo 3 až 4 jinými slovy poměrně výrazně nad ten spotřební koš, respektive nad cílovaný ukazatel. A když, se, když do toho přišlo ještě některé další věci, tak už jsme někdy na 4, 4, 5, možná i 6 procentech. Takže začíná růst, to je věc. Jedna, druhá věc je, kde případně hledat ty levné peníze. A když se podíváme na ceny aktiv, bydlení, ale nejenom bydlení, akcie, v podstatě akcie, to měný, jo, cokoliv, ano, <laughs> tak je to na historických uh, rekordech, přesně tak, i, i, i věci, které nelze tak jednoduše sledovat, ale o to zajímavější je vývoj jejich cen mít na paměti. A ten názorový proud, který se přiznám, že je mi poměrně blízký, tak říká, tam je ta inflace, tam se projevuje a nemůže nám to být úplně líto, protože to navyšuje nerovnost ve společnosti a ta nerovnost je jedním z největších strašáků. Ray Dalio, jeden z nejznámějších, nejrespektovanějších hedžových manažerů amerických, říká, to je to, co mě děsí. Mě neděsí zpomalení americké ekonomiky, nebo některé ty klasické ekonomické ukazatele, respektive eh, jejich vývoj. Mě na středním horizontu děsí to, že v určitou chvíli se společnost prostě rozpadne kvůli tomu, že ty ta nerovnost, ty rozdíly budou příliš velký. Jak ty to vnímáš, tuhle debatu? A teď můžeme a nemusíme tam reflektovat i tu otázku, jestli správně měříme inflaci, to znamená, jestli jsme vůbec schopni dohlédnout, zdali tenhle problém existuje jak velký už je? No, eh, abych to bych zadal trošičku do hlubších tónů, které jsou mi příjemnější, tak ta inflace vlastně svědčí eh, o, o kvalitě těch jednotlivých peněz nebo, nebo té daný měny. A my furt pořádně nevíme, co ty peníze jsou. Jo? Náš problém je, že my vlastně pracujeme s nástroji, kterým ne úplně dobře Rozumíme. Aristoteles říkal, hele, Bacha na, tu, na, na ty peníze, Bacha na úroky, je to nějakým Jo A každý, kdo viděl, jak se chová komponovaná úroková sazba, nemluví už vůbec o exponenciále nebo jakýkoliv komp komponovaný růst tak ví, že to opravdu se chová jako hrozně divný zvíře. A Aristoteles a s ním všichni staří nám říkali, hele, radši to moc jako nerozjíždějte tímhle směrem, rozjíždějte to jinýma směrama, ale tady na to se dejte pozor, je to divný zvíře, my mu moc nerozumíme, jako hrozně užitečný, o tom není, není pochyb, ale nepře, nep, ne, ne, nepřema, nepřehánět to. Nepos, nestavte, tohle Aristoteles pochopitelně neřek, ale určitě, kdyby věděl ten rozsah, kam až všude se peníze dostanou, tak by jistě řekl, nestavte svůj princip svého fungování, nestavte na penězích a na úrokových sazbě a na bankovnictví a na, a na těch věcech, na tomhle jsou založený. Mějte to jako doplňkovou službu nebo doplněk stravy, jo? řekněme, ale ne ten hlavní chléb a máslo. No a to je přesně to, co se stalo s naší společností. My opravdu jako hlavní chléb a máslo jsou peníze, a úrokový se. Tím se společnost taky řídí. My, když se zvednou náladu společnosti, tak to umíme udělat přes peníze. Jo, neřídíme společnost uměním, nebo filozofií, nebo šaškama, nebo tancem, nebo já nevím co, stavebnictvím, ale děláme to skrze, skrze ty peníze. A ty peníze dokážou totiž kouzenou věc. Já je dokážu měnit, i když je nedržím v ruce. No, takže já jako centrální bankéř bych mohl klidně ti ukrást peníze z, z tvý vlastní kapsy. I když tam tu 100 korunu stokrát budeš mít, tak já bych byl schopen ti z ní jakoby vysát tu hodnotu. Jinými slovy, ta, ta, to kněžství, to náboženství naší doby spočívá právě v manipulaci s vírou. Další věc, která je hrozně zajímavá kolem inflace, je, že je hrozně lepkavá v tom smyslu, že má setrvačnost tam, ale i na Takže když lidi věří, a což je teda ještě, vůdu, ještě větší vůdu než peníze samotný, a když lidi věří, že statky nestrácejí hodnotu, teda peníze, pardon, peníze nestrácejí hodnotu, tak i v situaci, kde ta inflace přítomná je, se bude, budeme vidět její pomalý start. A naopak, ta setrvačnost, když se ta inflace jednou rozjede, cestou na zpátek je, je, je taky e, taková lepkavá. No a v momentě, kdy je tady něco, co dokáže ovládat, e, co, co se manipuluje jenom vírou, že peníze neexistují, to je opravdu jenom jakoby smyšlenka. Někde jsem na nějaké konferenci v létě, kde byla trošku uvolněnější atmosféra, jsem dokonce řekl, že, el, že peníze jsou méně reální než elfové že toho elfa aspoň si můžu představit a nakreslit a nějak se s ním dá pracovat, když to u těch peněz tam není vůbec nic, čeho se, čeho se pořádně chytnout. Ale je to smyšlenka, kterou, kterou smýšlíme dohromady. My těma penězma vlastně smýšlíme dohromady. My se těma penězma koordinujeme. Dávno předtím, než vzniknul internet, dávno předtím, než vznikly noviny, tak jsme se naučili koordinovat, když je něčeho mín, tak jde cena nahoru a ty lidi, kteří to nutně nepotřebují, a taky chudí, teda, se hold budou muset obejít bez šunky a budou muset jíst co? So <laughs> A, e, takže vlastně ti centrální bankéři se stali kněžími e, naší doby, kteří slovy ovlivňují hodnotu peněz. Jo? Takže v momentě, kdy se řekne, že se euro bude držet stůj, co stůj, tak se euro bude držet stůj, co stůj, jenom kvůli té větě, která byla abrakadabraka, jakoby řečena. A teď tedy ty centrální banky manipulují s energií ekonomiky úrokovými sazbami. Jo, takže v momentě, kdy, kdy si ekonomika nevěří, tak se nasadí nízký úrokový. Přirozeně by byly vysoký úrokový sazby, jo, třeba během hospodářské krize. A to je mimochodem platná debata i na krypto kryptoměny. Jo. V momentě, kdyby řekněme Bitcoin nebo nějaká podobná měna se stala páteřovou měnou společnosti, jakým jakýmsi skutečným novým zlatým digitálním standardem, tak musí mít nějakou svoji monetární politiku, protože v momentě, kdy, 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 kdy bude neovlivnitelná, tak my bychom nemohli dělat kvantitativní uvolňování. Takže kdybychom třeba v roce 2009 už měli politicky neovlivnitelnou globální kryptoměnu, tak by úrokový sazby bankovní byly extrémně vysoký a nedalo by se s tím nic dělat. A ta centrální banka v současném podobě jde politicky proti náladě na trhu a sníží úrokovou sazbu na nule a snaží se předstírat, že budoucnost je bezriziková. takže já když dám nulovou, nebo když dám negativní sazbu, tak to dokonce znamená, že budoucnost, což je para, para, filozoficky perverzní, nebo ekonomicky je to perverzní. Ale vlastně to znamená, že v budoucnu je to vlastně jako je shorting budoucnosti, že budoucnost, nebo shorting úplně ne, ale že, že budoucnost bude jistější než současnost, což, což, což je též, též jako zvláštní věc. Navíc, no takže ten si kněží musí. Uh, musí umět, a zdá se, že to dělají líp, než si sami uvědomují, uh, že pouštějí tuhle tu, tu, tu víru v dobách těžkých, kdy ekonomika je úplně mrtvá, nebo tam, kde to šlo jí usmrtit, nebo uspat tak jsme ji uspali. A, a, ty centrální bankéři, jakožto kněží a kněžky toho našeho ekumenického, ekonomického náboženství, mají na starost to, aby ta víra fungovala v zástupně za ekonomiku. Takže oni vlastně přeberou, v momentě, kdy ekonomika ztratí vírus, stane se z něj bezvěrec, bez kreditovec, tak oni naopak ten tu svoji víru, ten svůj kredit musí um, ostentativním způsobem uh, nahrazovat svoji vlastní vírou. A ta víra bude fungovat tak dlouho, dokud ta měna bude fungovat. Tak a ty už jsi zmínil krypto, dokonce několikrát. To je víceméně, respektive to posilování krypta je jakési připomenutí, že nemalá část. Minimálně poučené, laické, poučené obce, se začíná obávat toho, že to fungovat napříště nebude, že se inflace vymkne kontrole, že ten fiat, takzvaný neboli národní a nadnárodní měny, tak jak si je na sestupné trajektorii, která může skončit lidově řečeno průsarem. Jak to vidíš ty? U mě to Hrozí ky... něco podobného nebo ne? u mě, u mě krypto mě nedává smysl, i kdyby, i kdyby fiatní měny nebyly tak inflační, jako se jako, vypadá. Je to prostě další hodnota, která podle mého způsobu uvažování skončí jako jeden z portfolia. Jo? Tak prostě banka má nemovitosti, tu tam má zlato, tu tam má nějaký šílené akcie rizikový, tu tam má nějaký krypto. Já myslím si, že by krypto nahradili hmm. národní měny. No. Um, jo. A t -t -t ta inflace, inflace je jako celkem dobrá věc, mimochodem, jo, když se to nepřežene, tak jako všechno, to je jako kdybychom začali nah nadávat na oheň kvůli tomu, že pár měst schoří. Musíme se jenom naučit s tím ohněm opatrněji zacházet. Jo. Kdyby oheň dělal to samé co peníze, to znamená občas se zjevil, tady občas jako skákal, kdybychom ohni rozuměli, stejně málo jako penězům, tak by se dělo to, že přijde hospodin, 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 hospodář domů nebo hospodinka, zapnou si plynový sporák pod kafem a najednou jim čepnou dva metry daleko záclony. No tak, kdyby se oheň takhle choval, tak ho budeme používat málo v laboratorních situacích a třeba v kuchyni nebudeme mít záclony, protože prostě občas se stane, že to kvantově přeskočí dva metry a chytneme, jo, pochopitelně, přeháním. Ale peníze se takhle chovají. Oni právě umějí cestování nejen v prostoru, ale i v čase. A my tudíž můžeme si vzít víru budoucnosti a jakoby si ji půjčit teď. To opravdu umíme technicky celkem běžně se to dělá. Uh, Říkáme tomu peníze, říkáme tomu úroková sazba, ale všechno to jsou jenom slova. Jo, peníze jsou jenom, jenom slovo. To je prostě opravdu jenom slovo a my se tady dohodneme, eh, dohodneme že, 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 se ty peníze, že mi vrátíš ne stovku, kterou si spučil, ale že mi vrátíš 102. Ale na těch, na těch stovce není nic jako mýho. Jo, ty peníze právě jsou úžasně zajímavé v tom, byť je to často synonymum pro egoismus a jo, v, Bible se, v Bibli se píše, že eh, láska k penězům je kořenem všeho zla tak ty peníze jsou extrémně, to je společenský výdobytek par excellence, protože, a když jsem u těch kryptoměn, tak to už jsem dávno, když jsem se, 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 studenty dostali k penězům, tak jsem je to učil tak, že jsem si vždycky vybral a řekl, ale tak jestli chcete, tak jak z vás udělám milionáře během dvou minut. Kdo chce být milionář, tak se vždycky někdo přihlásil a říkám, tak Romane, uděláme z tebe milionáře, jste připraven. Roman řekne, že jo, a já teď udělám abrakadabra a, a, vymyslím dvě miliardy Romanovek. A tady máš, takhle ti napíšu dvě ml do Romanovek. A, a, a můžeš si, si, s tím dělat, co chceš. Kromě toho, jestli za to nemůžeš nic koupit, protože na to, aby si za to něco koupil, ještě někdo jiný musí věřit v Romanovky. Věřit, tak. tak. Jo, a takhle to vlastně vypadá i s, těma, i, s, i s těma, kryptoměnama, že si vlastně dneska každý může udělat svoje místo, místo akcí, si jako uděláš nějakou tu tokenizaci. A, ale, ale, peníze právě fungují jenom ve vztahu. Peníze jsou čistě vztahová záležitost. A to je ta důvěra a víceméně na tu jsem já narážel. Tady jakoby neříkám, že je to v tuhle chvíli pořád ještě na nějakým masivním scale, na nějaký masivní úrovni, ale začíná se objevovat Obava, že nemalá část společnosti ztratí víru ve schopnost centrální banky nebo měnové autority udržet law and order, je, a pořádek, je. že peníze jinými slovy, jako proxy té víry, e, ztratějí na síle, na relevanci a že je potřeba se na to připravit. A teď já se vrátím k té otázce. Je potřeba se na to připravit. No. Hrozí nám jakýsi rozpad, a teď neříkám, že na prvočísla, ale poměrně funkčního, předvídatelného a unifikovaného řádu? Mm. Připomenu Japonsko. Tam tuším, že v 17. nebo 18. století měli asi 1500 různých měn, respektive peněz. Platilo se dešníkem, platilo se spoustou vlastně užitečných věcí, prostě protože tam ta hodnota byla vidět. A já se ptám, jestli něco podobného, nebo se zvažuji, jestli něco podobného. To, soumrak, soumrak. Přesně tak, nepřichází měn. zde. A teď nemyslím v tomhle desetiletí, ale jestli jsme tam nenakročili. Tím, co se mimo jiný děje i v tom posledním desetiletí, nebo dělo a stále se děje. Vracíme se k té otázce, ty bifurkace té společnosti, protože ten svět kryptoměn, nebo ten internet, tři, nebo ten nový internet, který může vzniknout na těch ledžerech, který bude ještě decentralizovanější než, než ten internet současný, tak um, um, uh, to už jako není úplně tak zábavný svět jako internet, jo? protože ten internet v tom současném stavu je dělaný marketingově a moje, moje účast na internetu je placená mojí duší a mojí pozorností, že je mi ukazovaná reklama a, a, a já se tímhle tím vlastně, ten internet je založený na tom marketingovém modelu. Jo? Já neplatím nic Google, jo? Google neprodává, nic zákazníkům, spíš než prodává zákazníky prodejcům, což je samo o sobě hrozně zvláštní model, ale funguje to zejména tak, že se tam můžou pohybovat zadarmo děti. Na tom ledgerovém světě, ať už je to, ať už je to já nevím co, nebo cokoliv, prostě tam se už tak jednoduše pohybovat nedá. V současné době je to extrémně naopak drahý svět. A může se klidně stát, že ta společnost se takhle rozštěpí a bude tady jistá ITáky ovládaná společnost, nebo ajťáci, neřeknou ajťáky, ale řek, řek, řeknou pravidly nebo algoritmy, ale uh, jo, tohle jsou o říkají všichni proroci. To mi nic, to hospodin. Každý, umělci, každý, umělci, no, ano, ka, každý model v podstatě je, je, je reflexí toho, kdo ho stvořil. Tak, to samý platí v algoritmech. To samý platí i v ekonomii. Jo, takhle prostě, to je hrozně hezký, to, to Samuel snovu. Uh, think as an economist. Jo, to je to, co se ty děti nebo studenti učí. A já vždycky mám z toho chutí říct, no ale který? Jako Keynes, nebo Marx, nebo, nebo Marx nebyl ekonom, nebo Smith, nebo Hayek, nebo, nebo Samuelson. Nesnaží se pole Samuelson nás tady navočkovat to think like Paul Samuelson, ale nepřiznat to říct, že takhle to prostě jako chodí v tom. Jo, to je problém ty ekonomie, protože to naše, ta naše normativita, normativita ekonomie není v tom, měl bys být sobečtější a víc myslet na svůj vlastní užitek a kašle na veřejný blaho ale ta naše normativita je v tom, že to tak prostě je. <laughs> Což je podle mě ještě vlastně větší násilí, než bychom těm studentům říkali, ale buď egoističtější, buď... to přijde. Největší altruista, profesor, ty profesory a profesorky ekonomie jsou často moc milí lidi a, a, a mají rádi umění a hudbu. A nikdo by je z ničeho nepodezíral. Nicméně první věc, co napíšu na tabuli, je všichni z vás jste egoisti. A ani se o tom nebudeme bavit protože prostě my, jako tady to, když jako jde do úzkých, tak se, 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 řekne, že to je předpoklad. Ale když je to předpoklad, tak my bychom pak ale neměli jako se hádat se sociologama, že to tak ve skutečnosti je, nebo s filozofama. A my ekonomové tohle to prostě děláme. Jo? Tohle to dělá Smith, tohle to dělá Hayek, tohle to dělá Friedman, tohle to dělá všichni lidi, kteří v ekonomii za něco stáli, že obhajovali ten absurdní, to jako fyzikové obhajovali, že není tření vzduchu při volných pádech. Jako, no ne, počkej, to je předpoklad. To jako všichni víme, že to tak není. Já můžu stokrát předpokládat, že skočím 6 metrů do vejšky. <laughs> ale neskočím. No a no nic, takže, takže um, uh, jako jsme se dostali um, zase do, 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 do jistého patra, který je mi milý, ale teď se musím vrátit na um, V tom, uh, v ta, to je ta normativita, to je ta normativita v té pozitivitě. Což se hrozně těžko detekuje. No a teď teda, teď teda naspátek, naspátek, k tomu, k tomu systému, jo, u, těch ajťáků, ty ajťáci no. to, to ne, to algoritmus. A, a no, uměl se, hele, to já ne, já tady, Jan Vopršálek, to, to, umění země chtělo to říct, jo, nebo ta filozofie, nebo ten bůh, duch, boží politik taky říká, hele, já nic, to, to národ, jo. A, a tak dále, a tak dále. Nicméně, Nicméně může se stát, že, že, že si tady vytvoříme takový IT svět, že se ta společnost bude, bude bifurkovat něco jako v filmu Ready Player Number no. 1 a knížce, kdy lidi, kteří si třeba teď nakoupili nějaký, nějaký kryptoměny, tak budou, budou v budoucnosti zcela nezaslouženými boháči. A tady zůstane kasta lidí, kteří se budou říkat realisti, první by mohli být idealisti a realisti, jak to známe z mezinárodních vztahů. A, a je klidně možné, že ta společnost se bifurkne nebo rozštěpí na, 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 na těchto podobných záležitostech. Že prostě budou lidi, kteří se přestěhují do virtuálního vlastnictví ne, ne, a bude tam jistá komunita, která bude mít své vlastní IT pravidla. A ti ITáci v kombinaci s umělci, řekněme, budou ti, ti tvůrci, ti, ti, ti kněží. A to je věc, o které jsme se myslím taky bavili už dávno, že doba ekonomů pomalučku, poloučku se zdá mi, že chýlí ke konci že se chýlí ke konci a že nás nahradí ajťáci a umělci, ti, kteří nám budou ukazovat. To budou ty kněží budoucnosti. To budou ti kněží budoucnosti, ti, co ukazují cestu dál. No, to, to, je ten, já nevím, jak to říct hezky česky, ale to je to, kterém se dělají ty sochy, ve kterých oni pak takhle ukazují a dívají se do toho, do té do dálky a takhle ukazují No, pomyslnému národu, že tam, a ne, tam, ale tam se má jít. A, a tohle dneska dělají ekonomové hodně často nebo trhy nebo burzy. A budoucnu si myslím, že to bude ta kombinace IT, IT umělce. Kapitalismus je jako takový zaznívá čím dál tím hlasitěji, a určitě se na to narazil ve velkých i malých firmách ve světě i v Česku, že je potřeba trošičku redefinovat, co je tím jádrem. Někdy se používá jako koncept stakeholder capitalism. Teď by to nemělo být na příště. Do té míry, jaký to bylo o těch penězích a o tom egu a o té lakomosti, lakotě, ale že by tam měly být promítnuty i jiné hodnoty, které reflektují to, že ten svět není jenom, teď to zjednoduším, o penězích, o tom, na jak velkém balíku peněz sedíme. E, Některé signály naznačují, že se tímhle směrem ta ekonomika, ten biznis. I ten svět financí hejbe. Otázka je, jestli to není jenom nějaké vytívnutí pomyslného kivadle krátkodobí, třeba i daný tím, v čem žijeme. E, jaký je tvůj pohled? Potřebujeme něco podobného na úrovni, řekněme, retoriky nebo systému. A vidíš, že bychom se tam skutečně posouvali, nebo jde jenom zase o normativní no, pohled? No je to je hezky vidět podle, já teda na to nemám žádnou odbornou analýzu, ale tak jako vycházím z každodenní zkušenosti. Co bylo politickou preferencí ve volbách za těch posledních 30 let? To bylo furt ekonomie, ekonomika, kde systém, že jo? daně. No a teď, teď, nebo růst hospodářský, teď jako snižování, zvyšování daní už nikomu asi nikam nepolechtáte, jo? tolik. A najednou, jo, když jsme tady měli běženeckou vlnu, tak se do popředí dostaly nábožensko-ideologické otázky, takže jsem nikdy nemohl, nedovedl bych si predikovat, že v 21. století společnost, která se považuje za post-ideologickou, najednou bude několik let řešit islám a křesťanství a, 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 a pomoc blížnímu, jestli jsme morálně a, nebo ne. Jak si, že um, se o nás vyžadováno pomáhat nějakým úplně divným cizím lidem, který, který, který mají těžkou osobní válku. Takže takže um, myslím, že se to do jisté míry i děje. Že ten důraz toho, it's the stupid... Is the economy, stupid, myslím, že už uh, nemá takovou tažnou jednotku, jako kdysi. Je otázka, jestli je to dobře nebo ne, protože já jsem se často zamýšlel nad tím, říkám, hele, v mírových dobách je to legitimní, jo, prostě v mírových dobách je legitimní, že se soustředíme na, na bohatství. A v momentě, kdy je tady válka, tak se i hned ekonomika podřizuje uh, válečným snahám, no, prostě i hned se přechází na, na plánovanou tržní, nebo plánovanou ekonomiku, a i demokracie vlastně přejdou do totality. No a um, možná s vývojem člověka se, se, se za, za 100-200 let stane třeba věda tímhle s tím Tahonem. Už teď je dost. Já se furt říkám, jak je to neuvěřitelný, že, že do vědy jdou takový peníze. Jo, byť si dokážu představit hlasy, který říkají: Hele, na, na planetě Zemi, to, to je tady, kde teda my dva bydlíme, umírají stovky dětí na výživu a my tady vysíláme nějaký sondy na Mars, jedna mrtvá věc, která ale naštívit druhou mrtvou věc, jenom abychom si něco potvrdili. Neměli bychom nejdřív teda se vyléčit tady na Zemi, až pak teda expandovat nejen technicky, ale i morálně vlastně jako jinam, zatím není nic moc co stát. To lidstvo se podle mě zlepšuje, jako celek, jako jedinec úplně nevím, ale myslím si určitě jako celek, když srovnáš zákon České republiky s římským zákonem před dvěma tisíce lety, tak jsme, to jsme nebe a dudy, co se týče lidskosti vůči sebe. Uh, takže, takže v tomhle smyslu se to, v smyslu se to se změní. Vznikne i nová ekonomie. Podle mě fiskální politika se bude časem nedělat už podle národů, ale podle odvětví. Monetární politika bude úplně jiná v momentě, kdy budeme mít planetární civilizaci. Je vůbec otázka, jakým způsobem jo, dnešní technologie je možné dělat ne helikoptermany, ale drone money, jo, že se prostě řekne, že všem učitelům se zlevní rohlíky. Jo, to už je prostě borderline nepříjemný, ale možný to, možný to je. Jo. A ta fiskální politika v současné době je podobná, akorát, že to není tak do očí bící, prostě se zvednou platy učitelům. No. Dobrý, tak ale kdyby se zlevnili počítače učitelům, tak to jde stejně. Vkrát, že to druhý smrdí trošku, trošku ještě větší kontrolou nad společností, než ta otázka číslo jedna. Eee, skolabuje podle mě, e, prostorové jednotky skolabujou a začne se víc platit časovými jednotkama, mám pocit. Jinými slovy, místo koupě bytu, spíš nájemy bytů. a, a časově, časově definovaný veličenstva. Jak moc čekáš, že se změní trh, a teď myslím kapitálový trh nebo obecněji, ty hyperlikvidní, co se objemu obchodovaných veličin týče obrovský globální síly, které jsou do určitý míry predikativními, predikativní, mají predikativní. Eh, hodnotu, vypovídací hodnotu. Na druhou stranu samozřejmě jsou jaksi bez ukotvení nebo dlouho bez ukotvení byly respektive tě, tou jedinou kotvou byl zisk, výnos. Teď, když se podíváme na posledních několik let, a zejména to platilo o loňském roce, tak se, pokud se zaměříme na akciové trhy, dostalo do módy nebo dostává do módy investování nejenom podle toho, jak která firma se čeká, že by mohla investorovi akcionáři vydělat, ale i podle toho, jak je zodpovědná. Jsou to ty známé ESG indikátory. Nejenom, že se tam přelivají peníze, ale obecně, když se podíváme na výkonnost firm, tak ty nejzodpovědnější firmy loni skutečně vydělaly víc než ty, které byly na žebříčku ESG nejníž. Jde o předzvěst toho, co se dít na příště bude. To znamená, že investoři začnou i takhle přemýšlet, takhle reflektovat a vlastně svým způsobem tím potvrdí to, o čem se tady bavíme, že by mohlo dojít, mělo dojít minimálně a možná, že i dochází k určitý změně myšlení, což by samozřejmě se propsalo do toho systému jako takového. Myslím, že v tomhle můžeme být optimisti, protože opravdu ta planeta se chová ekologičtěji, nebo biznesy se chovají ekologičtěji, nebo ten tlak těch zákazníků, to, ten shareholder kapitalismus, si by se takhle dalo jako demokratičtější kapitalismus jo, do jisté míry, že to jde ze spoda a že ta firma opravdu se dneska stydí, když někde znečistí nějaký les, což před 30 lety bylo. Nikdo na to moc nehleděl, takhle to řeknu. A z, toho, z toho mám vlastně celkem radost, že, že, že to jde, že to jde v tom smyslu takový uvědomělejší spotřeby. Takový uvědomější spotřeby. Co se trhů obecně týče, myslím si, že ty trhy se stanou abstraktnější, tudíž možná méně ekologicky e, zatěžovat. To uvozuju z takového jednoduché logiky. Můj syn, který mu je 14, má větší, mnohem, mnohem větší garderobu virtuálních oblečení a skinů než, e, než triček. Když, chodí k němu když mu přišel kamarád, tak nebo když mu občas přijde kamarád, tak se jich ptám, Hele, kluci, co kdybyste, ty, chtěli byste, kdybych vám koupil 10 takových behaviorální laboratoř, 10 virtuálních skinů, já nevím, ve Fortniteu versus jedno tričko podle vašeho výběru z firmy, který si řeknete, tak na mě koukali a říkali, že jako, se děláš, jako, jaký pochopitelně. Otázka. Ne, ne, otázka. otázka. Až jsem to snížil, jak Abraham se vyjednával o budoucnosti Sodomy a Gomory, jestli teda, 50 nebo tak lidí stačí, aby, aby hospodin nezničil Sodomu a Gomoru, tak jsme došli k jedna ku a i jedna ku jedný, to znamená jedno virtuální tričko, jestli by vyměnili za reální tričko, tak tam už se sice chvíli rozmýšleli, ale furt to vyhrálo to digitální tričko. Oni My mysleli, můj syn má mnohem větší finanční asety uložený ve virtuálních oblečeních, kterým ale lze obchodovat, a může je prodat za 20 let na rozdíl toho jeho skutečného trička. To znamená, ta spotřeba hmotného trička je ekologicky mnohem, není potřeba říct, zdávažnější, ale je to prostě, on, když si to tričko koupí, tak už ho nikomu, nikomu asi prodávat. Možná ho někomu dá, až se toho vyrostá, ale že by ho prodával, nemá žádnou hodnotu. Když to až se za 20 let probudí a zjistí, že tady z roku nebreč digitalizace 2020 má nějaký, nějakou šálu, tak, tak a ono vlastně i, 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 tak ji může prodat, aniž by byla smradlavá nebo, nebo, nebo sepraná. A um, um, ono i to víc lidí vidí. Jo, a teď te, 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 během té karantény, jsem se kdysi vsázel s, o, s tou klempířem, že zkrachuje obovnický průmysl, protože prostě už nebudeme používat tolik botou, budeme ty boty mít vzácně, občas se půjde ven. Jo a teď během té pandemie vlastně se nám ta budoucnost přestěhovala příliš rychle do současnosti. Ale e, to reálný tečko na tom mém synovi nikdo ani neuvidí. Ale když, to, když tam běhá v tom Fortniteu, tak to jeho oblečení, který ho má jako vyjadřovat. Už dávno nenosím oblečení, jenom kvůli tomu, že je nám zima. Tak je vlastně užitečnější, bytě ekologicky méně náročný, jak na recyklaci. Tak na jiného. Takže ta moje naděje je, že ty trhy se budou virtualizovat, jak kapitálové trhy, což vidíme dneska taky vlastně hezky. Tam se taky trošku dojistí mít furkly ty Amazony a, a Googly a, a, a statky, které odpovídají globální domácnosti, nikoli v globální vesnici. Protože v globální vesnici furt potřebuješ ten krumpáč a ten rejč, jo? když to v globální domácnosti už potřebuješ řeknu úplně blbě, jenom Netflix a připojení na internetu, kde se dá, kde se dá pracovat. Takže, takže, i, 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 takže, abych to zjednodušil, myslím si, že statky, které budou digitální, budou předmětem mnohem většího tržního zájmu. Naše společnost se posula o, jednu velkou, o, jed, o jeden velký skok do abstraktnějšího uvažování právě digitalizací a mezinárodní, jako planetárníma problémama. Čím dál tím naše problémy budou planetárnější. Už nebudou problémy České republiky, ale budou problémy světa. Jo, třeba s Ruskem je to hrozně hezky vidět. Když jsme tady v České republice měli prostě specifický bankovnictví, měli jsme tady specifický důchodový systém. A teď čím dál tím víc problémy České republiky se stávají problémy světa a zároveň problémy světa se stávají problémy České republiky. Takže tyhle ty dva směry predikuju, že se budou trhy u, ubírat do budoucna. To bylo dnešní Altereko, pozvánka na květnové alterekonomické fórum, na kterém mimo jiný vystoupí i Tomáš Sedláček, spoluautor knihy Revoluční ekonomie, na kterou jsme mimo jiné dnes navazovali. Samozřejmě ekonom a filozof především. Tome, díky moc Děkuji. za zajímavou debatu. Za Těším se v květnu. Tež. Loučím se s vámi. Jsem zakladatel Altereko, Roma